Takže čaute lidička, vítám u mojeho nového videa, ja som Lando Drab, budu rád, když mi sem hodíte like, odber. A dneska si zahrajeme hru Brainstorm. My máme takýto vůz a tady máme taky kamene a my budeme takto těžit, když takto těžíme. Potom půjdeme sem do sel, asi víte, co je sel, selneme to a tady můžeme upgradeovat. Tak pojďme mezi tím těžit. Já si tady akorát připravím takhle, mezi tím můžeme tak těžit pěkně. Dobře těžíme. Tak, nehláme pořádně toho. Ale je to nějak moc tvrdý kameň, no. Jako, kameně jsou tvrdé, to jako chápu, ale... Tak sklidíme pěkně. O, ten co lahko. To je dobrý. Tak to pojďme, teleportujeme se, selneme to a pak jdeme upgradeovat, jdeme aj do šírky a takto. Takto. Jsme ještě silnější, ještě více nenahranější. Tak. Jdeme to tady urobit. Zrežeme. Teleportujeme se znova. Upgradeujeme. Větší priestor, větší priestor. A máme tu aj eggy, tak potom si půjdeme našetřit na egg. Tady takto jdeme rychle. Tak to budeme rezat. Budeme takto tady rezat. A teleportujeme se znova. Tak, 500. Pojďme si urobit peta. Tady máme nějaké achievementy. 20 dia. Thank you. Jasně, že chci jeden. No tak pojď, co nám padne, co nám padne. Něco dobrého, prosím. Normál. OK. Not bad. Ani not good. Takže... Takže tak. Asi tak nějak mám výraz. Tak pojďme jezdit. Jdeme těžit. Oh yes, baby. Tahle kámen se těží najlepší do takýchto vodový. Docela je to pěkně zpracovaná táto hra. Sami sem lezeš, moje území. Tak, tady to trochu stěžíme. Tak, oh yes. A teleportujeme se. Mám 800 něco, to je už pěkné. Tak, více tesáků a více, aby jsme šli do stran. Ten týpek už má pěkný báger. Jedeme bomby, jedeme. O, díka, už mi sem urvou cestu. Yes, tak to wow, plně nádhera.
labyrintem. Jedeme bomby takzvaně. Když nejedeme. No pojď, už nehustám sem. No prevrtaj mi to, děkuju. Ježiš, co robíš, kámo? Do mě se buguje z bubečku. Já teda ti budu tady těžit. Jezus, jsme další lokaci. Tady selneme. A jdeme robit bomby. Asi se vrátím, lebo tady nemůžu těžit. Miau, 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 miau. Tak, tady budeme těžit pěkně. No jo. Tak. Pěkně těžíme. Tak, je to úplně ľahko. Projedeme. Teleportujeme se. Prodáme se. Dáme takto a dáme více osnů. A můžeme jít znova. Půjdeme 24/7. Lidičky. 24/7. Tak, to je to pěkně tak urobíme. Jako nevím, že či to tak v realitě funguje, jakože na to najdeš, že hop, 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 ale dobrý. V oblasti 51 v Amerike se dějí všetko možné, takže super. Tak dáme. Tak, teleportněme se. Selneme, ideme si pro vajíčko. Mohlo by nám už padnout něco lepší. Tak si ho pojďme ekvipnout. Tak. Jedem. Jo, žen zbá, žen močály se blíží. Jedeme. A týpkovi tady pomůžu. Radši budu chodit tam na to. Tam je tady rychlo. Dám plný inventár. Hen tam je pěkný výhled, hen tam. A to je to. Projedeme, zakupíme plný inventár. Teleportněme se. Tak, selneme to. Vyupgradujeme to. Tak, tady co je za 1000 něco? Diamantů. Nemám diamanty. Mám 70. Stačí to? Předpovídám, že ne. Tak, pojďme těžit dálej. Budeme těžit dálej. Tak, budeme tady těžit pěkně. Protěžíme se, nevím kam. Tak, to pěkně urobíme. Sorry lidi, že nevycházejí v chill z Minecraftu, ale snažím se to vydat, ale nechce se mi to vydat. A vždycky v každém videu už skoro hledám editora. Byl bych jsem strašně moc rád, kebyste se mi ozvali pod komentáře. Dohodli bychom se na tom, že kdyby jsem začal dostávat peníze, tak bych jsem dával nějakou tu částku, polovicu 50/50, lebo já vím zákonné edity a nefunguje to moc lidičky, takže dám z toho editora. To je tak jediné.
Hop. Další video bude iba zamerané na toho editora, že jak by sme sa domluvili a tak. Takže bude to tak 6-5 minútové. Robil by som to aj dlhšie, ale YouTube mi nechce povoliť dlhší videa. Asi chápu, nemám dosť odbierateľov asi. Tak, ty pekne pôjdeme, tady sa to raz, dva naplní. Joj, to je vončo, jedeme bomby. Jedeme bomby. Jo, teleportneme sa. Tak, prodáme, 2000 salnáme, dáme väčšiu kapacitku. A pro toto video by to mohlo byť dosť. Ja sa volám Top Dura, budu rád, když mi sa hodíte like, odber a u ďalšieho videa. Čahoj!